Milí rodiče, jistě pro vás není nic nového zapojit své dítě do běžných činností. V záznamu vidíme, že už mnohem mladší dítě než je předškolák zvládne různé činnosti, pokud mu k tomu dáme příležitost. Dokáže rozklepnout vejce, nasypat ingredience nebo vymíchat těsto a nalít ho do formy. Tím posiluje hrubou a jemnou motoriku, koordinaci ruky a oka, začíná vnímat sled činností. V průběhu činnosti komentujeme jednotlivé kroky. Tím podporujeme mimo jiné rozvoj slovní zásoby, vnímání množství a pořadí kroků. To je například ve chvíli, kdy říkáme ještě jedno vajíčko, teď tam dáme 3 hrnky mouky a podobně. Ukazujeme dítěti, že je důležité také dbát na čistotu, umýt si ruce, uklízet si pracovní místo před, při i po práci. Důležitým aspektem je práce s chybou. Když se něco nepovede, nevadí. Naopak, právě tím se dítě nejvíc učí. Samo nebo s naší dopomocí vysypanou mouku může zamést, rozlité mléko sotřít. Nepočítáme s tím, že to udělá dokonale, ale tak je to v pořádku. Neříkáme, já to radši udělám sama. Neopravujeme hned nedokonalosti, se kterými musíme počítat. Nebojíme se také dítěti svěřit běžné nástroje, například když potřebujeme nakrájet nebo nastrouhat jablka. Jen je důležité dítěti vždy ukázat, jak na to. U společné práce můžeme zažít i mnoho legrací. Zároveň můžeme dítě sledovat a zjišťujeme, jak dlouho vydrží u činnosti, jak je činností zaujato, jak se soustředí a zda je schopno dokončit práci. Čím můžeme tuto běžnou činnost obohatit právě dítěti, které zanedlouho čeká vstup do základní školy? Můžeme k pečení přidat činnosti, které budou dítě rozvíjet v jiných oblastech. Z pečení se tak stane přirozený prostředek dalšího učení. Dítě může jednotlivé suroviny vážit nebo odměřovat množství například na hrnky. Samostatnost dítěte lze podpořit i tím, že si nejprve společně připravíme recept. Podle naší instrukce dítě kreslí jednotlivé ingredience v pořadí, jak je bude potřebovat. 4 vejce, vanilkový cukr, hrnek cukru, 3 hrnky mouky, prášek do pečiva a další. Jak je nakreslí, necháme na dítěti a jeho fantazii. Pokud dítě projevuje zájem o písmena, může projekt použít i písemný záznam, a to tím, že přepíše znaky písmena z obalů, nebo mu je předepíšeme my, dítěti, jako vzor. Zpravidla velká tiskací písmo. S připraveným receptem bude samostatně jednotlivé ingredience do těsta přidávat. Tím dítě upevňuje dovednost pracovat v určitém časovém sledu, nepředbíhat nebo nevynechávat potřebné části, orientovat se v záznamu. My budeme pouze korigovat v případě, že nějakou ingredienci vynechá. Je dobré, když i samo dítě svůj postup slovně komentuje. Na konci práce můžeme potréňovat paměť jednoduchými otázkami. Jak jsme postupovali? Co všechno jsme do těsta dali? Co jsme dali dřív, cukr nebo mléko? Co bylo první? Co jsme dali nakonec? Kolikže bylo těch vajec? Rozvoji fantazie prospěje, když necháme dítě ozdobit moučník podle jeho představy, jindy naopak může dávat rozinky nebo mandle podle vzoru. Součástí společného času je určitě také prostření stolu a společné vychutnání dobroty. Celou práci nebo výsledek můžeme s dítětem zdokumentovat fotografií, kterou pošleme paní učitelce. Dobrou chuť!